Dobrý den, paní a dámy. Dneska se budu věnovat tady vlastně vykopávání průchodu na velkou, tedy s Crazy Gamingem, na velkou místnost. Pardon, teďka mluv ty. A No, já vás tady zdravím, u tohto videa. A jak tady pan Maser povedal, tak dneska bychom si připravili aspoň ten základ na nějakou velkou místnost a snad urobíme co nejvíc. tak přesně. Jinak, abyste to pochopili samozřejmě, já se teďka přepnu, abyste to viděli. Takže, tady už jsem si předpřipravil, včera jsem dokončil vedlejší místnost tam nahoře, i přes problémy, pokud jste viděli, zasadil jsem nějaký stromy. A tady mám připravenou torčku, takhle dvě, takže odsaď bude začínat obloukový sloup. Celkově dneska vykopeme tady to všechno, takže bude i trošku malej timelapse a nebude to teda s hudbou, jenom to uvidíte prostě se zvukem. No a vykopeme 15 do dálky, tady, takže i nějaký sloupy si předpřipravíme, možná že stihneme, kde seš? Jo, tady. Že možná stihneme i, taky máme tady nějaký materiál na ten design, aspoň na ty stěny, že? Tak. Tak jdem na to? Můžeme. Tak jo. Já se přepnu. Máš připravený krompáč? No, mám takový jeden. A už jsem si jeden enchantnul, hej. Co to chceš? Budeš z toho chcet stony alebo cobblestone? Jakože by se to rovnou vypejkalo? No, já mám jeden silk touch, víš? Já mám taky jeden. Tak proto zapýtám, či chceš z toho cobblestone alebo stony? Ne, počkej, já mám nerozbitnost a efficiency. Já mám aj nežný dotyk, víš? Jo, nežný dotyk. Tak jo, to nevadí. Tak jdem na to. Počkej, jak to chceš vysoko? Musíme se dostat nějak, já se tady zkusím jakoby takhle předkopat a aby jsme nějak dodrželi. No počkej, jako udělat si tam cestu, víš, aby jsme tam, nebo bych si musel vzít nějaký dřevo. No počkej, ty chceš ten oblouk až od těch torček? No, od ty první torčky tady nahoře, no. Takže to vychází tak, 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 jestli to takhle. Jo, to si jenom takhle předpřipravíme, samozřejmě. Aby jsme měli ten oblouk. Jo, to by šlo, no. Jinak ještě abych se vrátil k tomu merči, můžete rozhodnout, co půjde první, už je to předchystaný, co půjde první do obchodu. Já osobně chci pucle. Jo, ty jsi mi psal to pucle, to je dobrý, no. To si koupím na Vánoce.
venku. Bude. No, tak to... Aspoň nám sem bude trošku padat voda, hej. Tak je léto, nesněží. No, teď. A jo. Neustý. Tak tam nechám. Ty kráso, já si musím skočit, hej. Zase skáčeš? No jo. Zase skáču přes skalu, že? Ten oblouk uděláme z toho z Darkwoodu. Jakože takto. No, přemýšlím, co kdyby se tam dali schody, jen tak.
No to přímo nebude do oblouku, ale to nevadí. Je to pěkné. No takhle, takhle dolů, no přesně. Tak, je ten Darkwood. Darkwood. Up. Mám 40 schodů, jo, já zatím zkusím jenom. Ne, ono to... Ne, počkej, já myslím, že to vychází na slab. Sorry. Pohodě. A ne, asi mě zabijete, ale já chcem vyzkoušet jenom detailovky. Jako, kde seš? Jako, že by se sem dal do těch sloupů? Jo, jasně, to mě taky napadlo, že by se dal smrk. Tak to můžeme urobit něco takéto. Jo, to se mi nezdá široký, hele. Ale možná, že bychom mohli... Ne, to nech jak to je, pak seženeme lanterny, řetěz, dáme to nějak do prostředka, nebo uděláme nějaké levitační věci. Tohle dolů sem nedávej, to je hnus, to je takový divný. To tady... To bude prostě, ne, že to jsou schody, víš? Ne, poslouchej. Sem dej smrk. Tude, ty logy. Já vím, ale teraz to bude také suché. Nebude to suché. A dej mi pár... Kde máš nějaký ten schod? To je sprung, že jo? Jasně. Já bych... Ty dám schody nejzbytočně nakrátit. Takhle, koukej. Takhle by to šlo a ještě pak se něco k tomu domyslí. Třeba na to bychom dali řetězy. Dobré, je to tvůj barák, jak povíš. Neříkám, že je to moje, jsme tady oba. Já se ti do designu stará nebude. Ne, poslouchej. Pauza rekord. Tak. Takže... Druhou stranu uděláš ty, tady je to zakomponovaný do dřeva, z druhé strany to bude taky zakomponovaný do dřeva a tam to uděláš ty, ale po svém. Tak jo. Tak. Jakoby tak. Pokračuju. Víš, ať já mám takový, takže, reds up, no. Tak, teďka mi půjč schody nějaký, tady udělej, jak jsem ti to ukazoval, všecko. Teďka přemýšlím, co bychom tady mohli udělat. Tak. To máme předpřipravený. Jo, tady to vykopem.